Oye, compré hielo. Se van a hacer hielo. Así dobrý. Pičo. Zdarec, máme tady nový video z akce, kterou tentokrát pořádal hradecký Fénix. Jako vždycky má tato partička hry dobře připravený a v kombinaci se skvělým hřištěm bývalého armádního výcvikového prostoru v Milovicích na Kozích hřbetech to prostě nemohlo dopadnout špatně. A na začátku jsme byli rozděleni na armádu a povstalce, přičemž se tu nehrálo na pásky, ale rozhodoval pouze ústrojová kázeň. Na tuhle tu akci jsme vyrazili pouze ve dvou s naším Davidem alias Johnem Wickem a nově vznikla 6. brigáda speciálního nasazení v čele s Pavlem, kterou jsem v minulém videu zapomněl zmínit. Tentokrát zůstala v záloze doma. Takže sorry pájo, příště na vás nezapomenu. Jelikož si David pořídil novou epesní sniperku a tenhle ten gameplan chytil stejně jako mě, vyrazili jsme do boje jako dvou odstřelovači. Ačkoliv povstalci nesměli používat gilíčka, nedali nám nic zadarmo a hra, která měla pouze jeden respawn, byla dost hustá, protože jste nikdy nevěděli, kdo a z který strany vám z respawnu vlítne dozad. No a teďka už se můžeme pustit do samotné hry. Zkontrolovaná, pokud tady máte někdo nějaký sádráky, domácí výroby, tak nejdřív musí projít kontrolou, přinesete mi je, já vám to zapálím, to podržíte v ruce, poukne to, když vám to ruku nechudové, můžete to používat. Jak nezačíná se jakože dva tábory proti sobě, ty vole, tak to bude hrozná mrdla. Já už jedu, já už točím. Jo, sršeň tady. Ale tady nemají hnízdo někde. Tak. This is my place. Já jsem tady. Jestli tamhle to nebudou protihráči. Jsou? Smahni ho. Pojď tě smahat. Jsem pod palbou. Jo, já tady nemůžu vystrčit nos. Jo. Mám. Ne, tamhle mi to přišlo.
není. Tady po tomhle zásahu jsem si řekl, že by bylo dobrý se přemístit někam, kde bude lepší maskování, protože jsem měl klíčku úplně do zelena a krčit se za patou hnědýho stromu není úplně nejlepší, takže jsem přeskočil do zeleného houští, kde jsem se našel takový krásný spot, kde jsem byl opravdu vidět velmi minimálně a na tom místě jsem se pokusil bejt co nejdýl, abych ustrážil tu vlajku. Jsem se tady zakempil, tak zhruba v rámci 10 minut buď všichni moji spoluhráči odešli, nebo je někdo ze zadu zastřelil. Já jsem byl zřejmě schovaný dost dobře, takže si mě nikdo nevšiml, což dokazuje i to, když začali přicházet lidi. No a jediný, kdo mi tady dělal společnost, byli komáři, který můžete slyšet i na videu a kterým jsem dal docela solidní transfuzi. Protože jsem tady na tom místě už se nudil, protože už se nic pak dál nedělo, tak jsem se vydal na menší průzkum okolo. Bohužel jsem nepotkal žádný enemies, takže jsem se vrátil zpátky na stejný spot, kde se mezi tím objevila řádka našich lidí a společně jsme se vydali na ofenzivní výpad dopředu do lesíka, kde jsme viděli nějaký nepřátele vzadu. Neslyším, ale jsem u vlajky číslo 2. Kde to máš? Musím
Jo, už tam jdu. Přímo proti. Mezi vlajkou a tím stromem, vidíš? Jo. Už se schovává. Zkus. No a protože už tady byl klid, žádný útočník se neukázal, tak jsme se museli přemístit zase dopředu, aby jsme se dostali trošku do hry. Z toho hulí takový kouř. Jo. Vidíš to, Davide, že jsem říkal, že to je s plynem. Je to plynový VFCčko. No, nebyl, měl by tam být někdo náš. Důkazem toho, že ze snajperkou není žádná sranda a že každá větvička může ovlivnit dráhu kuličky, jsou následující záběry. Jo! Dobrý! Cože? Ty jsi tam o ní věděl, jak tam bylo to zlá, jak tam byl ty. Kdo kdo? Tam byl zase nebyl ty, no tam. Ne. Já jsem někde dostal u cesty. No to je jedno. Já jsem ještěl po týhletý teda, jako úplně bezstarostně. No já jsem prošel, tam mě se sypal týpek. Aha. Tak to on nevěděl spíš. Cestička od hajzlu. Ja da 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 Už jsem docela daleko, čekám, kde mě šmánou. Já tě skoro neslyším, jak to vypadá ten signál. Přerušovaný. Počkej, tak já jsem zatím valem teďka na té cestě.
Jak ses tam dostal, ty vole? Tam nejdu, vole. To je vysoko. A klouže to. Na to prcám. Já jsem tvor přízemní. Já jsem přízemní tvor. Kůzlátka, kůzlátka, otevřete vrátka. Kde jste vy, kurvy? No jo. Nic nevidím. Jo. Mrtvo. Nikovo. No, slyším. Slyším. Já bych šel dál. Ticho, pst, pst, nahoře. To je armáda. Nahoře armáda, hej. Jo, ten je náš. Tak to je naše, ten kopec. Tak bych to vzal takhle zadem doleva. Co, sklouzni tady, já ti to natočím. Takový sjezd, vole, udělej. Akční závěry, John Wick, vole. Jak to pustil pak Pavlovi, vole. Jak si jíždíš svahy. Ty vole, takový džungle, tam není vidět, jestli tam někdo je nebo není. Ošklivý. Ošklivý. Ošklivouvký. A řve tam někdo, tak tam asi někdo bude. Ale tam teď člověk nechtě mrtvý. Tak půjdem tak jako strom. Když začne někdo střílet, tak si... Jo, takhle. Co? No to je ta safe cesta. Asi. Ale my už jsme se z ní vydali, takže... Já bych dělal cik-cák, no. Prostě v nejhorším dostaneme knedlik. Ty píčo. To nechci, aby mi pobuchl u ksichtu tohle. Zatím jsem jenom nožej brejle, ty vole. No já když jsem tam vzal zakempenej, tak mě tam sral takovou... Úplně jsem si říkal, musíš být, zůstat klidnej. Nesmíš se po něm ohnat, jinak tě uviděj. Viděl jsi ten nepřítel před branami, vole. Přesně. Máme fréra za růžovou budkou.
Tohle už je naše celý? Nahoře je to naše? Vidíte ho tam? Za bůdičkou, za růžovou bůrou je týpek. Kde koho vidíš, kurva, ty máš ty oči nějaký dobrý? Nebo já spíš ho blbý, no. Já koukám tam. Já se zkusím přemístit naproti. Pičule. Jo jo. Ukucený, no to je blbý, no, že to je v Rusku. Taky proto asi nemá teďka vůbec co, no. Právě jak začala jako by ta válka, tak mi tam řekl, vole, dost, to chtěl tam taky si pustit. Hmm. Já vidím piču, odkud to lítá. Za málo. Myslím, že tam byly dva. Že ještě jeden byl takhle vpravo někde od té boudy. Ale už se neozývá pár chvilek. Tak se přemístuje nebo utíká.
Jsi dostal? Ne, nedostal. Kolega Keř. Asi hele, asi to bude v pohodě, řekl bych. Já tam takhle nic teda nevidím. Zkuste přeběhnout k té sítovině. Nějak cikcak od stromu ke stromu. Když někdo vykoukne, tak já ho zkusím smrct. A počkej, tam něco vzadu, byl nějaký pohyb. Asi dobrý. Pičo! Tuš! Bouchne? Já myslím, že bouchne. To jsem se malem posral, říkal jsem se, ale když se tady bouchlou údržky. Nějak to na kouří, ne? Asi zdechla. No už jde, jako už kouří. Ona se foukal vítr na druhou stranu. Tak to pušněte, no. Já tam budu mířit na tu cestu. Jestli někdo bude nebo nebude, uvidím. Tady se vidíme vlajku na naší. Pojď to hlídat. Tady někde, určitě tady bude někdo zakempený hlídat vlajku. Hlídej mě. Trojka armáda. Potvrzuji vlajka číslo 3 armáda. Teď stačí, když ji ubráníme tady. My jsme teď hodili třetí vlajku na Davida. Takže můžeme jít asi k tobě. Oh.
divný. No a tady jasně vidět, jak je ta snajperka zrádná, protože člověk má pocit, že prostě trefil, a na kameře, když si to zvětšíte a přiblížíte pořádně, tak prostě vidíte, že pár centimetrů chybí. Přebíhají a bývají tyhle jako tam křoví. Já vím, tamhle jsem, teďka jsem tam o tom týdlo vytah. No, ale když si tyhle vlezeš na to nízký, tak uvidíš krásně, tam přebíhají takový. Jo. Abych tam hned nedostal šišku od někoho. Že jsi armáda. Doufám, že jsi armáda, říkám. Ty, cože? Krásně dostal. No, jasný. Ještě jsi mě namláznul, tak se sleknu. Tady to vypadá čistý, tyhle, už tady seděl asi 5 minut a ještě nikdo nešel. Trojka je naše. Trojku jsme měli asi před 10 minut, tam jsem ji tam zvedal. A tady už se nějak jim do toho moc nechce. Ty vole, kde jsi zapelešenej? Tě nevidím. Cože, jo, asi mě máš. Mám obavu, že už asi ne. Už. Ale řeknu ti to během 4 minut. To už asi neurvou, no. Ta už tady asi zůstanu, ty vole. Já se tě říct, jako... To můžu vysedat. Armáda, máte respawn, ale držíte vlajky a máte 4 minuty do konce. Takže je to na vás, jestli tam chcete ještě vyběhnout, ale myslím si, že to úplně význam nemá. Tak to je pro dnešek všechno. Já vám děkuju, že jste to dokoukali a budu se těšit na příště. No a samozřejmě, jak už vždycky říkám, kdo mi dá like, tomu vyroste pindoru ocenťák. Kdo mi dá odběr, tak o dva. Mějte se krásně, ať vám to lítá rovně.